Manny mi řekl, no! Že má... Jo! Jo! Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa tady na Forexinkovi kanále s Nitusem a... No a jsem tady já, takže my s Manem jsme se rozhodli, že se mohli natočit nějaký epic event spolu na Forexinův kanál, protože on říkal, že teďko nebudeme mít času na točení. Tak... No a tak no, takže točíme a jdeme protáčet, no, máme tady vlastně... Jo, přes 300 hub něco, málo. No. To už a vlastně trochu ne. Samozřejmě. A zkusíme protočit brnění, opasek a samozřejmě... Boty. Dobře, no. Takže už držte hubu. Takže, co si budete hrát na to, že to jsem já. Takže, já vás taky zdravím, když už vás vlastně zdravili mý kolegové. Jinak, stala se tady taková úplně... věc. Prostě natáčím už to podruhé a já na to nemám slov, takže to někdo vysvětlete, protože já už nemám slov. Však jsme to točili, ne? A teďka tam přišla Alanova mamka. Však jsem ti donesla rohlíky. Co jsi to říkal? Počkej, jo, prej. Co tady děláš tě rohlíko, však já natáčím video. Já jsem měl úplně nervy, já se úplně omlouvám, vlastně vy jste to ani neviděli, ale já jsem měl takové nervy. Dobře. Takže my jsme vlastně na S20 jedince, chybí nám tady brnění, rukavice a opasek. Minulé video jsme protáčeli opasek v čarobchodě, to umím jenom já a Chuck Norris, nikdo jiný. Takže, jdeme tedy na to. Tak, co padlo tobě, Manny? To by mě hnedka takhle zkraje zajímavé. Padla mě paruka na 10 statů. Ne, padla mi prostě paruka za jednu houbu, tak to bylo asi nejlepší, co mi teďka padlo v tom. Co jsi to vysral, že ti padla paruka za jednu houbu? Jo. Jakože protočil si jednu houbu. Jo. A já myslím, že na jedna houba, vole. To ani Chuck Norris nemá, toto. Takže. Chuck Norris to padá bez goldu. To jede bez houba, bez goldu. Tady máme už hnedka, ale ne, to na všechno. Na všechno to nechceme. My chceme na 300 tiny. Takhle, jinak za chvilku vydá Initus, ne, part. Z Pripyata. No zítra, no. A zítra, no, dějte se na něho. Dějte se na něho, po Epic Eventu to chce hodit. O, ne. Sakra, už jsem si myslel, bo my už máme čapku na 300 ty. Už jsem si myslel. Zazná nás ten člověk sere. Jo no, já nevím, mám protáčení. Ej, ale taky se vám zdá, že prostě na těch menších levelech míň padají ty epiky než na těch větších? Jo, však, jo, já jsem se dělal na ten tvůj part a vůbec ti tam nic nepadlo. No vůbec, ty jo. Protože já jsem z level 50 hned protáčel na S21. Já taky. Tak. Jinak, moc bych chtěl poděkovat v tomto videu Rosomákovi, který mi pomohl s albumem, protože byl jsem nějak u 60% a za dva dny mám 83%, takže moc krát mu děkuju, ještě na tom pracujeme, takže doufám, že budu mít teďka co nejvíc v následujících dnech. Tak, ale my protáčíme dále, pořád mi nic nepadá. Opasek, au, teďka dva opasky a oba dva naštěstí, to nechci. Jak tam žere, ne? Jo, taky si dám okurku. Taky za goldy? Co? Za goldy nebyl některý z nich? Nebyl, teda já bych to jinak vzal. Točíš webkou? Točím webkou. A ty tam žereš? No však si píš. Okurku. Máma mi tu donesla, tak musím ji udělat radost. Tak. Takže. Nic mi nepadá. Tady epic zas, ale naštěstí. Nevím, co to je. Já mám štěstí na epiky na štěstí, to nechci. A tak povídejte něco, tuž chlapci. Jak jste se měli o vanočních prázdninách? Tak samozřejmě, já začnu. Jak říkám, dneska byl superový den, samozřejmě už nám končí prázdniny a no, už to jako hustne, no. Samozřejmě co zase hustne? Horší a, jak říkám. Hovná v tvojem domě hustnou. A kapesníky. Už můžeš mluvit. Já jsem dneska nespal vůbec. No my víme proč. Co? Ne, to bys pochopil, potom se na to koukni a uvidíš proč. Takže. Musíš se lehnout, no. No, lehnout si šel. A už jsem jakoby vstánul, teďko asi před dvoma hodinama. Manny mi řekl, že má... Jo, rukavice netopířího muče, a.k.a. Batmana, ukradeno z prádelníku jednoho slavného hrdiny, Nituse, tak, takže my si to hnedka nasadíme. Jinak, pokud jste ještě neviděli kvistíku v Megarep, tak se určitě na to koukněte, jel opravdu luxusně. Chtěl nás pozvat do fitu, mě, Nituse a Mannyho, ale říkali jsme si, že s takovou celebritou nemůžeme jít. Fakt dával luxusně, jak Eminem.
Eminem. Kvístík a.k.a. Eminem. To není hejt, jo, to je sranda. My už se spolu normálně bavíme. Ale je to somrak. Soplíjak to je. Ale pořád, co nám chybí? Opasek a chybí nám opasek a to je všechno. Ne, a brnění. Opasek a brnění. To vy jim vůbec nepomáháte. To je hodně věcí, Tomáš, to dá. Dobře, jsi to zakroutil. Tomáš, pes si za chvilku byl točený takový. No snad jo, právě že já taky doufám, ale prostě třeba nefičí. Třeba boty dlouho trvají, než protočíš. Ať to fičí, no boty už mám, to už jsem protočil minulém. Spíš ten opasek ti bude dlouho trvat. Taky. Já jsem opasek vytáčel za 400 hůb prd. Ani jeden nespal. No tak to si asi taky protáčel včera v obchodě, jak já, ne, opasek. Ne, ty plásky. Ty jo, já co včera? Jo, co ty říkal, ne, že ty pravý, že ty věci na pravý straně, že jsou všetci. No, já jsem si to myslel. Teďka padla zbroj na všechno, je to lepší, tak já. No já nevím, jestli si. Určitě jich kup, že jo. Jo, tak když nic nepadne, tak já ji vezmu. Tak, teďka něco budeme muset vyhodit. Co už nepotřebujeme, tuhle z to mapku. Tak, protáčíme dále. Mohli by nějak udělat inventář, že by si skoupil za hobby větší. Přímo. Ale oni to říkali přece, že v novém updateu má být větší inventář a prostě hovno. A někdo říkal, že stakování eliku. No taky říkali, že stakování eliku, že menší a větší houby a střední, že budou padat a nic. Buď já nevím, jestli nasliboval playgame z toho hory doli a nebo já nevím, v čem je chyba, nebo že to bude nějaké chceme tam. Nový, chceme a nebo to, playgame ani nesliboval a jenom lidi z toho myslí. No právě, to je druhá varianta. Chtělo by to nový item, ale. A upřímně jakože jsem spokojeným s tím updatem, že pořád jakože se snaží vylepšovat něco na tom shakeu, ale čekal jsem od toho víc. Jo, tak. Přesně. Že kdybych já tady měl změnit věci, tak bych furt bych obměňoval tu hru, protože to má pořád hodně fanoušků a pořád rostou ti fanoušci. Už má hrozně moc lidí. No, mně se zdá, že my jsme... Jsem 40 milionů zarejstvím. No, ale mně se zdá, že my jsme druhá největší země, bych řekl, co to hraje. No, po Německu. No, po Německu, no říkám, druhá. Možná, že Velká Británie, jakože Londýn, nebo Amerika, My jsme druhý, co mají nejvíc světu. Že jo, no, já jsem si to myslel. Slováci ti tam nemají žádný, ne? Nebo mají vlastně jeden tam mají. Dva. Není možné. Kilomatik, ale... Vše na všech, teda na 300, ale co je lepší, tohle má rozstyl takový a tohle rozstyl takový, jo, koupíme kilomatik. S tím jsem více spokojený, tohle to odjebneme, nice. Tohle už nechceme. I když, ne, to mi musíte teďka doporučit. Mám tady kilomatik, který má obratnost jako na 300, 290 a v průměru má 305. A potom tady mám luk, který má všechno 236 a v průměru 302. Co byste více doporučili? 302. Jo? Já nevím, já asi jo. Ne, ten money, ten epic na 300, anebo ten na všechno? Mám na 300. O kolik je to menší, jak ten 300? Ten na 300 je 290 a ten na všechno je 236. Na 300. Jo? 300 určitě. Dobře, no. Takže to odjebu, ale odjebu. Takže to by si ztratil, jen si by si ztratil nějaký už 50 na tom. Na chci to na všechno, ale... No jasný, no. Ale už máme jenom 55 hub, no! Cokoliv jsi měli, no. No tak protože já jsem kupoval blbosti, ale tak já jsem s tím brněním spokojený, takže stačí opasek. A jsem full epic, stačí mi úplně v pohodě opasek, protože... Opasek padne. No s tím brněním jsem spokojený na všechno, to je pěkné. Ale ten opasek, prosím, vy vůbec nedáváte žádné šambaly. Šambalis. Furt opasky naštěstí. Opasky spadne, teď. Ne. Do tři houby spadne, dívej. Jeden, dva, tři, čtyři, teď. Pět, šest, sedm, osm a takhle bych tady mohl být do večera. Prostě nepadá to. Za deset spadne. Nepadá, já chci jenom opasek na 300, ty stačil by mi i na všechno. Ale kterého se narodil den? Já? Den. No, 8.5. proč? No, tak 8. tak 8 houba bude opasek. Dobré, tak jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ne, zbraň, ale na všechno, kurňa, 6, 7, 8, ne, sede to na mě. Nedaří se mi. Však za 10 hub spadne. Helma, zas, na všechno, nechcu, já chci opasek. To by se nemáte tam, jak se řekne cigánský opasek, to by mě zajímalo. Opasek cigánský? No. Opaskis. Dobře, no, takže opasek jsme, bohužel prostě neprotočili. Ale tak, i tohle se může stát, houby už teďka neplánuju žádné koupit, já jsem s tím spokojený, jo. Chybí nám prostě pouze opasek a...
Myslím si, že to je v pohodě. Ještě můžu jít do podzemí, takhle informačně, zkusíme krutého jedu gremlina dát. No, a to nám padne, jestli ho dáme, tak mi padne 100% epic, cože? Říkám, že jedu gremlina určitě sundáš, doufám. Už dávno měl dát. Že by ho měl dávno dát. Jo, mám 90 podzemí. Tak třema levlama. Kolik že máš? 90. Ty vole, a 60. Wow. Kdo měl střílit tím kilomatikem? Ale jo, vypadá, že ho dám, takže mi padne 100% epic. Kdyby mi přímo padl opasek, já bych se malem posral. Fakt. Či třeba spadne. Třeba jen. Kolik má jako žlub ještě? Už nula. Protože jsem to všechno. Už nula? Já nevím, proč jsem protáčel, když jsem měl 15 a protáčel jsem, nevím proč. A tak, no vlastně ono by to nevadilo, já bych si potom tam nějakou tu SMS-ku dobil, že? Ne, on se furt vyhýbá, ten krutý jedu gremlin. Ne. On vypadá jak ty many, trošičku. Jo. Ke zubiskama. Nice, luxus. Kritik. Ne. Down. No. Ne. Padl? Pojď. Jo, ještě jeden hint. Ne, ona kritik. Ne, vyhnutí. Jo, ne. Epic na všechno, prsten. Ale tak i to se hodí, to potom hodíme do hajzlu. Dobře, tak já se s vámi tedy za mě loučím. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte tam like, pokud ještě nemáte odběr, dejte ho mně a i mým kolegům, co jsou tady v tomhle videu, čili Many a Nitus. Teďka řekněte něco vy, pánové. Mám děkujeme za zhlédnutí. To jsou chytré řeči. Jo, to takže si vám loučíme. Mějte se hezky, užijte si život a každopádně si ještě si užijte neděli, pokud se díváte ještě teďka. A já s Manym ještě tady bychom vám chtěli říct, oba dva jsme se shodli na tom, že chceme založit takovou stránku jakoby. Padno? Ne. Stránku ohledně Shakes and Fidget, jmenovalo by se to Rady, Maniáška a Nituse. A vlastně vy byste tam mohli psát jakoby problematiku z závislosti na Shakes and Fidget a my bychom vám radili. Co? www.nitusovaporadna.cz. Ježíš, já jsem si myslel, že to myslíš doopravdy. Já jsem se teďka málem posral. Dobře, takže já se s vámi loučím, dejte si okurku doma, řekněte mami, ať vám přijde s rohlíkama do pokoje. Já se s vámi loučím, čus. Já to musím vychytat.